Vítám tě v české verzi zahajovacího sezení chrámu událostí. Zastupuji Jamese, který napsal a vytvořil tento zvukový záznam a vyjadřuji vděčnost každému z vás. Začínáme. Dýchej pravidelně příjemnou rychlostí, slaď své dýchání s mým a pomocí asociace také se všemi účastníky tohoto sezení. Posaď se pohodlně a pomalu vydechuj. Až napočítám do tří, tak se nadechni. 1, 2, 3. Hluboké dýchání pomáhá synchronizovat lidský nástroj s energií vyššího já. Pomáhá ti být otevřený energetickému toku, a to jak směrem dovnitř, tak ven. Nyní si představ inteligentní a tvořivé schopnosti tvého vyššího já a duchovní energii, ve které vyšší já žije, jak je nachystaná, připravená a čeká. Můžeš si ji představit jako energetické pole okolo tebe, které je pulzující a sladěné s každým úderem tvého srdce. Je to forma vědomí, která si uvědomuje, co je třeba činit. Ve skutečnosti je architektem tvých zkušeností, které přímo sestavuje. Můžeš vysílat srdeční pocit vděčnosti k tvému vyššímu já. Teď postoupíme hlouběji k tomu, co nazývá moudrý úsměv srdce. Je to klidná, jako světlorychlá, intuitivní inteligence, která v každodenních situacích člověka vidí zábrany z minulosti. Tato inteligence je membránou lidského nástroje, která se dotýká vyššího já. Funguje jak v časoprostorovém, tak v duchovním světě. Je si dobře vědoma našeho lidského stavu omezení a proto se stává zdrojem soucitu a odpuštění. Odpouštíme, protože víme, že být člověkem znamená být omezený a že v tomto omezení činíme rozhodnutí, která se jeví nerozumná nebo zmatená. A jestliže díky svým omezením nerozumně volíme, ze stejného důvodu také nerozumně soudíme. Tudíž přestáváme soudit a odpouštíme. Odpuštění plyne do našeho života z vyššího stavu membrány naší intuice a my můžeme tento tok cítit mnohem snadněji, pokud rozumíme našim lidským omezením a oceňujeme je. Přemýšlej o tom chvíli. Můžeš cítit, jak se tvé vyšší já vynořuje s novou jasností? Když objevíš tuto jasnost, pošli ji všem účastníkům setkání. Udělej to takto. Představ si tuto jasnost jako malé vibrující obláčky zlatého světla se svým vlastním vědomím. Vizualizuj si je, že jsou hypervědomé a inteligentní. Nemusíš je nikam směřovat, vědí naprosto přesně, kam plynout. A vědí to předtím, než tě napadne je někam poslat. To, co je potřeba udělat, je představit si obláčky zlatého světla ve tvé srdeční oblasti, kde čekají na formující vůli tvé mysli, která je uvede do pohybu. Řekni jednoduché sousloví, plyň v soucitu a opakuj jej v duchu nebo nahlas. Plyň v soucitu. A prociťuj obláčky světla pohybující se z tvého srdce, jak hledají všechny účastníky sezení, ať už jsou kdekoliv. Ze 6 ctností srdce má soucit nejjasnější spojení k duši
a její schopnosti propojit se s dalšími bytostmi. Soucit bude formovat základy kvantových komunit a emocionální postoj účastníků uvnitř chrámu událostí. To, co jsi právě udělal, je posílání soucitu jeden druhému. Ať se jedná o dva lidi či o 2 miliardy, to k soucitu je rezonující faktor, který nachází srdce těch, kdo jsou v tomto okamžiku připojeni a sdílí stejný citový stav. Chvíli to prociťuj. Každý z vás, kdo se účastní tohoto sezení chrámu událostí, si teď může představit energetickou síť, která prostupuje celou planetou. Podrž na chvíli ve své mysli tuto představu. Nyní si ještě jednou představ obláčky částic zlatého světla vměstnané ve tvé srdeční oblasti, přichystané téci tam, kam jim přikážeš. Teď si představ, že za tebou a nad tebou je tvé vyšší já, které si sahá pro tyto obláčky světla a vyzvedává je z tvého srdce. Když se tak stane, zlaté světlo se okamžitě znovu doplní, protože je nevyčerpatelné. A jelikož je toto světlo lidského původu, tak přichází od tebe. Ty jsi jeho tvůrcem. Tvé vyšší já se ujímá těchto obláčků a znovu je předává dál duchu, protože duch ví, do kterých míst je třeba je směřovat, do oblastí, k událostem nebo osobám na této planetě. Takto se energetické přenosy přirozeně chovají. Bytost je využívá nejdříve k vytvoření soucitu skrze své srdce, pak k vědomému porozumění odpuštění a nakonec k podpoře vyššího já, aby obdrželo toto zlaté světlo a směřovalo ho k duchu, který je vševědoucí. Každý, kdo tímto způsobem praktikuje, zvětšuje své propojení se sítí soucitu, která tu existuje desítky tisíc let. Je to tato síť či energetické pole utkané s frekvencí soucitu, která přitahuje lidskou rodinu jako mocný magnet k velkému portálu. Takovýto přenos umožňuje lidské rodině, aby byla přijata do 5. dimenze kolektivního vědomí. Pokud pracujeme se soucitem v energii srdce a pokud dovolujeme vyššímu já, aby mělo přístup k tomuto soucitu, který můžeme tvořit bez omezení z našich srdcí, s vědomím, že bude směřován tam, kde je nejvíce potřeba, pak jsme dosáhli našeho účelu. Začni ve svém životě vizualizovat tuto síť soucitu a prociťuj niť spojení vinoucí se z tvého srdce do tohoto energetického pole, jako jedna z nitek sítě vpletená do tvého energetického pole. Jsme světelné bytosti a dokonce i vědci nám to říkají, ale my jsme víc než stvoření světla. Jsme tvořiteli světla. Pokud jsme naladěni na tento transformační proces, pak jsme tvořiteli soucitného světla, pomáhajícího udržovat struny sítě soucitu, která slouží celému lidstvu, planetě i vzdáleným bytostem v blízkosti centrálního slunce. Protože se této meditace účastníš, může být pro tebe snadné přiznat se k velkému právu člověka provádět tyto energetické přenosy. Pomáháš ve velkém měřítku a používáš energetický vědomý záměr tvořitele světla. A ještě něco navíc. Rovnice 1 plus 1 rovná se 1000 se může zdát egu nepravdivá a neuskutečnitelná. Ale mohu ti říct, že kdykoliv síť soucitného světla odevzdáš duchu, ona se zmnohonásobí. Jinak řečeno, na každou jednotku soucitu, kterou ty investuješ, ostatní investují 1000 jednotek. Poznámka závěrem. Existují lidé žijící někde na této planetě, kteří byli tvým příspěvkem ovlivněni. Nemůžu říct, kteří či kolik jich je, ale vím, že to, co jsme energeticky rozeslali, určitě bylo doručeno těm, kteří to potřebují.
Hladové dítě bez domova možná pocítilo novou naději, kterou dlouho postrádalo. Svobodná matka chycená do pasti finančních problémů si možná místo starých únavných zmatků vybrala žít nový sen. Naštvaný otec si na poslední chvíli rozmyslel potrestat svého syna. Zůstaň pokorný a oceňuj tuto příležitost být tímto způsobem přínosný. Přijde čas, kdy budeš učit tyto techniky, ale teď praktikuj. Z mého světa do tvého, James.